Krajina Mršíkovy pohádky Máje leží asi 20 km od Brna a jejím centrem je městys Ostrovačice. V tomto městečku Vilém Mrštík vyrůstal a Ostrovačice se také staly dějištěm jeho nejznámějšího románu. Expozice památníku pohádky Máje si neklade za cíl popisovat, o čem román je, ale vlastně hovoří o tom, jak Mrštík pohádku Máje psal, proč ji psal a o ženách, které jej při tvorbě pohádky Máje ovlivňovaly. A těch bylo podle dochovaných pramenů asi 9. Ta první z nich je v Ostrovačicích pochovaná. Na této ulici se 12-letý Vilém Mrštík setkával se svými prvními láskami. A když se do Ostrovačic po několika letech vracel, tančil s nimi na plese v budově za mnou. Pohádku Máje můžete znát ze dvou filmových adaptací. Tu známější natočil Otakar Vávra v roce 1940. Ta již téměř zapomenutá je němá a pochází z roku 1926. Ríšu tam hraje pod pseudonymem Petr Dolan Jiří Voskovec. A za tuto roli byl vyloučen z Devětsilu, což byl spolek avantgardní moderní umělců, kteří pokládali účast v takto sentimentálním filmu za strašlivý prohřešek. O čem vlastně pohádka Máje vypráví? Příběh je velmi jednoduchý. Student práv Ríša se vrací z Prahy, aby navštívil Ostrovačice, kraj svého dětství. A tam se náhodou setkává s Helenkou. Jejich láska postupně překonává několik nesnází a vše končí šťastně. Vlastně to je román bezdějový. To je román impresionistický, kde jde o především popisy, a to mistrné jarní přírody, kde jde o líčení velmi intimních vztahů. Procházíme kolem původní podkomorské myslivny, kde žila skutečná Helenka Nováčková, kterou pak Mrštík vlastně vložil do svého románu jako Helenku Ptáčkovou. V Ríšovi se vidí mnohý rys autobiografický, ale zase nemůžeme tu propadat omylu. Daleko více tu hraje u Mrštíka zejména role fantazie. Jeho tatínek Vilémův byl Švéd, takže byla to poměrně chudá rodina, kdežto tatínek Helenky a Stanislava byl revírník, takže Vilém toho využíval, zjistil, že je dobré mít takové přátele, protože tady mají k obědu mnohem častěji maso než u nich doma. A tak mladý Vilém Mrštík spojoval příjemné s užitečným. Mohl se zadarmo najíst masa a zároveň být nablízku dívce svého srdce. Dnes už krajina pohádky Máje tak idylicky jako za Mrštíka nevypadá. Z vlastní zkušenosti vám ale můžu říct, že je tu krásně. Pro Českou televizi Zdeněk Skokan.